Dámy a pánové, naším dalším hostem je Pavel Stopka. Pan Pavel Stopka, biolog. Biolog. A ještě to upřesněte. Zabývám se genetikou chování, proteomikou, studuju všechny proteiny najednou, vždycky v nějaké dané situaci. A měli bychom říct, že jste strávil kolik? 5 let na Oxfordu? 5 let, to bylo dlouhých 5 let, ale krásných 5 let. Prosím vás, to je úžasný, že jste byl na Oxfordu. No, to byla vlastně taková doba, jak vlastně 90. léta bylo po revoluci a já jsem se chtěl něco naučit, protože v té době vlastně úroveň, řekněme, našich knihoven, našich technologií nebyla příliš vysoká, takže jsme vlastně všichni jezdili někam ven. No, tak jet na Oxford bylo velmi dobrý teda. Já jsem strašně rád, že jsem tam byl, protože to byla tak cenná zkušenost, že z ní čerpám vlastně do dneška. No, to o tom nepochybuju. Ale počkejte, já jsem si tady na to udělal takový výpisky, protože já tomu tak úplně nerozumím, tomu vašemu oboru, ale zaujalo mě to, protože vy vlastně jste tady řekl, čemu se věnujete, a mohl byste to říct tak jako jednoduše z hlediska toho, aby jsme to pochopili i určitě, my, co jsme nebyli na Oxfordu? Určitě hrozně rád a já myslím, že to souvisí s mým prvním dárkem, který jsme pro vás nafotili s mojí paní. Jo, ten je krásný, ano. To je myšice křoviná, toto je sameček, toto je samička. Ano. A oni provozují něco, čemu my lidi bychom řekli líbání. Ano. A ono to tak skutečně vypadá, protože ta samička je taková jakoby poslušná, zavírá oči, vypadá, že je vzrušená. Ten sameček... Takhle, ona je buď zrušená, nebo přislepla. A ten sameček jí opravdu vkládá jazyček do tlamičky. Do tlamičky. A předává chemické signály. A my, když jsme u toho lidi, tak když si dávají jazyčky do tlamičky, přidávají si chemické? Já si myslím, že ano. Jo. Pro mě v těch chemických signálů jsou tam ještě takové skryté signály, o kterých jsme dlouho nevěděli, a to jsou bakterie. Ale... Protože každý z nás má 10x víc bakterií než vlastních buněk. A právě při líbání dochází k výměně bakterií. Čili my jsme vlastně chodící odpadkový koše, který si dělají takovou burzu. Je to tak, ale to jsou ty hodné bakterie. Oni nám pomáhají v mnoha věcí. Například ve střevech nám pomáhají trávit třeba složitější cukry a v puse nám pomáhají zbavovat se složitých, teda nebezpečných bakterií. Takže oni bojují s náma proti těm patogenům. Prosím vás, já jsem četl, když jsem se o to zajímal, co vy to vlastně děláte, že vy studujete ty myši, protože oni jsou nám jako blízký. Je to údajně, pravda. Což je to mě pravda. Teda trošku uráží. Ale jsou to desítky milionů let a děkuju moc krát. Rádo se stalo. Také děkuji. To jsou desítky milionů let a to je vlastně doba, kdy vymizeli dinosauři kvůli nejrůznějším vlastně katastrofám a přežili jenom ty malí. A ten společný předek vlastně hlodavců a primátů, tak ten musel být ze začátku malý. A potom vlastně evolučně postupně se některý začali zvětšovat. Čili my máme jaksi společný předky s myšma. Je to tak a je to vlastně hrozně dobře, protože už na začátku před 100 lety, kdy jsme vybírali jako vědci, jaký model budeme používat třeba pro biomedicínu, tak se vybrala myš, protože se rychle množí, dá se chovat, je malá, skladná. Ale já jsem se tady díval v rámci toho vašeho výzkumu, třeba to mě ohromně zaujalo, že i v přírodě je takzvaně trh se sexem třeba. Je to tak, to je vlastně věc, kterou jsem se zabýval právě v tom Oxfordu, kde jsem dostal od Královské společnosti takový fellowship, velký grant, postdoc. Mm-hmm. A to jsem přímo jako napsal, že budu studovat kooperaci, kooperativní chování. A některé organismy nebo někteří živočichové vymění třeba jabko za jabko, nebo to znamená stejnou komoditu. Ano. Ale pak je spousta těch, kteří mají jednu komoditu, třeba jablko nebo nějaké ovoce a něco potřebují. A tohle to známe třeba u šimpanzí. Bonobo, že samička má hlad, přijde sameček, který má nějakou potravu, tak samička si lehne a provede akt a dostane tu potravu. No a my jsme čili to je jako u lidí trošku. To je akorát tohle děvka Bonobo. Asi jo, ale ty námluvy jsou tam mnohem kratší. Jo. U bonoba jsou krátké námluvy právě. Tak bonobáci jsou na to asi zvyklí. Je to tak. Taky je to asi častý obchod, že jo? Je to v podstatě taková rekreační skupinová záležitost. Prostě je to baví.
No a tady jsem zase koukal. A u těch myšic teda, pardon, jenom dodal, my jsme byli vlastně první, který ukázal, že ty myšice, hlodavci, že dělají něco podobného, nebo to tež. Sameček začne drbat samičku, aby se dostal k těm reprodukčním orgánům, aby jí mohl očuchat, jestli skutečně je plodná. Aha. Ona ho v tu chvíli kousne, takže on se zase vrátí zpátky, začne znovu drbat, drbe. Několikrát. Ale ona, když nebude plodná, tak drbat nebude, on ne? No to on nebude, když to zjistí, takže proto ona ho kouše. Aha. A nakonec, když zjistí, co se děje, tak pak si může vlastně zakopulovat, užít si a díky tomu vlastně, že on tuto minimální investici poskytne, tak pak má možnost účastnit se na tom potom. Čili bonobo za jabko, tahle za drbání. Je to tak. Víte co, pojďme rovnou, to mám tady připravený na australskou hnědou vakomyš. Řekněte lidem pravdu o té vakomyši. To je další takový krásný případ naprosto dokonalého otcovství. Tam vedou tatínkové. Protože tatínkové téhleté vakomyši, aby skutečně se stali tím tatínkem, tak se doslova vlastně ukopulují k smrti. Oni investují veškerou svoji energii do toho. Já to nemohu ani číst, mě taky slzy. Že pouze s jednou samičkou a oni se tak vysílí, že vlastně nakonec Padnou vysílení. A co dítě, to chodící pomník vlastně. Je to tak, ale ty děti pak mají ten barák, jak my říkáme. Oni získají vlastně to celé teritorium potom tatínkovi. Do první kopulace. Tam padnou. A co samičky, ty vakomyši? Samičky samozřejmě trošku podvádějí. Čili oni toho chudáka takhle jako vyždímou k smrti. A pak se často stane, že ještě když tam najdou nějakého dalšího žijícího, tak to zkusej znova. Protože a ten padne taky. Ten padne nakonec taky, ale pro tu samičku je výhodné, aby měla geneticky heterogenní potomstvo, čili aby každý byl trošičku jiný. Co máš, že se ukopuluje k smrti, znamená co? Vyčerpán. No ale jako celou noc. Ukopuluje takhle dlouho? A právě ještě u těch vakomyší, je to podobné jako třeba u našich, to je nejpromiskuitnější zvíře možná na zemi, myšice křovina, který máte vyfocenou. To je ona. Tak, no, tak ty mají dokonce varlet. Jste mi dal dárek, jak se tady namlouvají dvě nejpromiskuitnější. Ano. A ty mají skutečně vlastně. Jo, to si pověsíme doma. Ten generátor spermií, neboli odborně varle, stejně velké, jako jsou jejich hemisféry. Teďko kudlanku nábožnou, řekněte lidem. No, kudlanka to je další takový organismus, kde ten jejich vlastně rituál seznamovací byl dotažen do takové nepříjemné dokonalosti, kdy samička, když má hlad, tak jednak s tím samečkem teda začne kopulovat, ale přitom mu začne odkusovat hlavu, což ještě zrychlí jeho kopulační pohyb. No, podejď. To úplně cítím. A pak si pochutná i na zbytku, protože spermie už má. No a teď mě řekněte, když se objevil gen, lidský genom, nebo jak se tomu říká správně, že jo? Jak v tom kontextu té přírody a toho celého koloběhu světa, jak vypadají teda lidský námluvy? Oni jsou podobný těm zvířecím. Ty lidský námluvy, ty jsou jakoby delší. My jsme dlouho žijící živočichové, takže my máme trošku víc času na to probádat. No zaplať pámbu, no. Prozkoumat vlastně tu partnerku nebo partnera, kam chodí, jestli se meje. Nebo... To jsou strašně důležité parametry a paradoxně všechny ty informace, které chceme vědět, tak jednak samozřejmě vidíme, ale dostáváme i zprostředkované informace od našich bakterií, které s náma žijí a které jsou jakoby hlavními producenty vlastně těch feromonů, látek, které něco signalizují. A ty feromony, to je váš obor, ale že? To je vlastně můj obor, my studujeme na proteomické úrovni, čili hledáme bílkoviny a studujeme ty bílkoviny, které nosí feromony u myší ven z těla a hlavně to, co vlastně nejvíc jakoby studujeme, je, jaké fyziologické efekty způsobují u toho příjemce. A to už jsem zmínil, že jednak je to třeba rychlejší nástup ovulace, čili sameček, když dobře voní, tak tu samičku skutečně stimuluje lépe. A vy váš! A vy váš! Čili... A vy váš, pane Stopko, může hrát klíčovou roli. Určitě jo, ale právě tam je taková jedna věc, že když vypereme, umyjeme se a pak vyběhneme někam ven a jsme třeba ve stresové situaci, předspaný autobus,
znáte, no, znám, výborně, předspaný no. autobus, tak vlastně se velice rychle spotíte a dojde k tomu, že ty bakterie se zase začnou množit. Čili no to znám, když se ráno umyjeme, tak vlastně už v poledne zase všichni vědí všechno. Jestli jíme maso, jestli jsme vegetariáni. Všechny tyto informace se dají zjistit vlastně z našeho pachu. A mohl byste říct, kde to studujete, protože to je taky zajímavý ten váš ústav. Je to vlastně ústav, nový, který se jmenuje Biotechnologické a biomedicínské centrum Univerzity Karlovy a Akademie věd. A je to úplně nový ústav, který se postavil ve Vesci asi za 3 miliardy. Já to tam viděl. A tam vlastně ten ústav je založen na tom, že se z různých ústavů a dvou fakult Univerzity Karlovy sestavili týmy, které vlastně tam přišli. A teďka cílem bylo co nejvíce se setkávat s ostatními týmy. Máme takový městečko vytvořený vědecký. Ano, vlastně, ano. A aby se vlastně přišlo na něco nového. A aby vznikaly ty Nobelovy ceny. A kolik je tam tak lidí? Já si myslím, že to je 600 až 800, přesně nevím jako ten počet. A je to z toho důvodu, že tam lidi jakoby přicházejí i odcházejí. Někteří přicházejí, protože měli tu šanci, že se k nám dostali, nebo přicházejí lidi ze zahraničí, kteří teď docela běžně, pokud máte grant, tak přicházejí. A prosím vás, tam pracuje váš bratr? Jako bratr tam pracuje taky, ale je to naprosto nezávislá událost. On přišel za první lékařskou fakultu. Aha. A já jsem přišel za přírodovědeckou. A vaše paní tam taky pracuje? Kolegyně manželka tam taky pracuje. Jo. Takže vy jste tam všichni. No, děti máme ještě na gymplu. No a tak tam asi půjdou potom taky, ne? Já nevím, co je bude bavit, protože a s tím souvisí právě druhý dárek. Je baví i hudba. A to je taková kapela moje srdcová, Lanugo, kde zpívá Markéta Foukalová. A to je jejich učitelka právě zpěvu. A ona jim dovolila, nebo je přizvala, aby mohli zaspívat na tomhletom CDčku sedmou písničku. Takže oni tam zpívají tenunkým hláskem ten vokal. Tak jsem si říkal, že to CDčko musím poslat dál, aby kolovalo. Tak to vám děkuju moc krát. Takže to už je skoro celá rodina. Ještě máme teda pátýho, který je pětiletý, taky doma. No to byste naopak mohli studovat jako vědecky. Ten studuje a ovládá nás. Ne, ale jak je to s feromonama u něj a podobně. Jo, jako tam, to, samozřejmě to si všímáme, jako věci jsme trošku postižení, takže když jsou ty miminkovský vůně, tak víme, že je to tím složením těch bakterií. Prosím vás, já mám pro vás poznatek, ten jsem zjistil zdarma sám. Když byli děti malí, což je asi 150 let, tak když jsem s nima jel, s tím kočárkem, tak ten pach na mě asi ty feromony, mě to uspávalo. No a mě taky. A mě úplně šly mrákoty, takže děti byly vzhůru a spal vedle kočár. No, já tohle to úplně znám, vždycky jsem usnul první, když jsem uspával. Taky, že jo? A no. To jsou asi nějaký feromony tam. Funguje to, snižuje to agresi u toho otce, protože ten otec nemusí být vlastní. Tak to jste moc hodnej. Teď jsem mluvil o přírodě jako... Já vím, a jste mi to hezky vysvětlil. Hlavně, že má muziku a tady ty promiskuitní myši a... Ale pozor, líbají se. Já myslím, že vám můžou připomínat, že láska je všude v přírodě. No láska, tak jsou to děvky vlastně. Ale tak každý den není posvícení. No tak jste mi to vysvětlil. Já byl dojatej sám sebou. Že ty děti, že prostě ten dětský pášek a to, a ono to snižuje agresi, protože nemusí být moje. Je to taková droga, anestetikum. Člověk vlastně je omámený, aby netřeštil a v klidu si zvyknul. Zaplať pambu za vědu. Pavel Stopka!